Takže nemůže, já vám přijdu dát beat. Dejte mi chviličku, nebo tady bude někdo další. Pojďte. A ještě jednou dobrý večer všem. Gratulace vítězům Sirix. Vy všichni jste byli super, ten level zase kam se to posunul za jeden rok, je to něco neuvěřitelného. Spousta překvapení a já jsem v šoku v podstatě, protože jste všichni fakt dobrý. Bylo to super. Takže jo, pojď se podívat. Showcase. Jenom pro vás. Mistr Rakouské republiky. Několikanásobný mistr České republiky. Tak to, jestli seš tady, chci tě vidět blíž.